Dnešní pozvání do Ponte Reports přijal plastíkový modelář Josef Choreň. Pepo, ahoj. Ahoj. Co vlastně bere dospělýho chlapa na letadýlkách? Spíš takový to uvolnění, odreagování od klasického stereotypu hmm. nebo od práce. Někdy jsou lidi, kteří se tím ví, živí, ale já to mám spíš jako koníček a jenom si odreagovávám. Já když jsem byl malý, tak lepil skoro každý kolem mě. Dneska už je to asi jinak. Děti spíš táhnou počítače. Jak je to s modelařinou a s modelařinou dětí dneska? Je pravda, že radši ty děti sedí u počítačů. My jsme modelařili všichni, protože to byla jediná taková naše zábava v našem ročníku. A moc toho tady nebylo, o to, to bylo vzácnější. Teď je plno stavební, plno materiálu, který, můžou, který jsou běžně dostupný i za pár korun ale ty děti mají radši fakt sedět u počítače. V tom lepším případě si třeba kreslí ten model v 3 d programech a nebo hrajou nějaký letecký simulátory. A je dneska hodně modelářů, nebo jsou aspoň nějaký dětský modeláři? Existuje samozřejmě klub plastikových modelářů, kteří združují i dětské soutěže. ta děti a dětské soutěže. A Mám strašné obvědi v těm chlapům, který to táhnou, protože to zabírá hodně moc času. Většinou to jsou rodinní příslušníci, ale snaží se natáhnout i e, děti z okolí. Ale je to takový už trošku na úpadku. Jak se vlastně, nebo dělí se nějak letecká modelářina? Nebo plastiková modelářina? E, jasně, letecky, letecké modeláře to jsou ty, co dělají ty letadla e, lítací, co dělají velké makety, které e, jsou uspůsobené k tomu, aby lítali. My plastikoví modeláři děláme jakoby z větší, uh, přesnější zmenšeniny těch uh, skutečných letadel a my nemusíme brát ohled na to, aby to mělo správnou aerodynamiku, aby to mělo správnou váhu, uh, ale snažíme se to přizpůsobit tomu uh, originálu. Tak. Takže my jsme plastikoví modeláři, letecký modeláři jsou ty, co lítají. A co je v plastikové modelářině teda nejdůležitější? Uh, skoda ze vzorem se tomu říká, jo, že se to musí co nejvíc pamat, uh, podobat té předloze, to letadlo, který si vybereme. Jak uh, technickým provedením, kdy každý letadlo mělo nějakou úpravu, a tak i markingem, nebo mírou opotřebení, hmm. která je teď uh, jako docela na výši míra toho zašpinění toho letadla, tak jak provozní úkapy a takový. Tak. Takže ty postavíš letadlo a pak děláš, aby vypadalo omlácený, je to jo, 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 jo. No postavíš novou stavebnici a pak ji ušpiníš, aby to aby to vypadalo tak, jak to vypadalo při běžním provozu. A dělí se teda nějak plastikoví modeláři podle nějakých kritérií nebo měřítek? No, tak samozřejmě je věkový, kdy jsou junioři a senioři, a pak jsou kategorie plastikových modelářů, jsou letadla, pak jsou udělení podle měřítek 148, 72, 48. 32, to je velikost? Jaký... Podle velikosti, podle toho, jakým jsou měřítku, jakým jsou zmenšení. A stejně tak se dělí uh, bojová technika, které dělají tanky, auta, tak ty se taky dělí, dělí podle měřítek. Pak je tam ještě kategorie třeba osobních aut, kde se dělají třeba osobní auta nebo závodní auta. To už jsou takové méně obsálejší kategorie. Vede fakt to letectví a ta pozemní technika. Co já teda ještě vím, tak ty letadla jsou že historický nebo současný. Co z toho baví tebe? Mě nejvíc baví ta druhá světová válka. Máš období uh, druhé světové války, kde, nevím, proč jsem si to zalíbil, hlavně se mi líbí německé letadla, protože byly pestřejší uh, v markingách a... Strašně se mi líbí prostě uh, ta, te ta technologie německá. To znamená, jak pestřejší třeba oproti americké nebo britskej? Uh, třeba americké letadla, ty jsou hezky, vezmeme klasického Mustanga, tak ten má pěkný mm. no nos arty, mají tam namalovaný ženský a takový. Takže to, to, je, ta, ta, to je taky takový uh, pestří, ale uh, ta, třeba to konkrétně tohle letadlo, už je tam mě moc moderní. Já mám radši takový ty starší, z, z počátku té války, nějaký Messerschmitt 109. A měli krásné kamufláže, ještě měli rozdělení jednotek, které byly barevné pruhy na tom, jo, takže mě se takový papoušci líbí, jo, když to letadlo je hodně barevný. Vybíráš, tak, vybíráš si letadla nebo uh, třeba i piloty s konkrétním příběhem, že postavíš letadlo nějakého konkrétního letce? Mně se hlavně musí nejdřív líbit to letadlo. Jo. Na první pohled, když uvidím nějakou fotku, tak to bych si chtěl postavit, nebo nějaký pěkný marking. Pak třeba, třeba tom, je marking? Marking jako zbarvení, hmm. uh, zbarvení toho letadla. A uh, pak si třeba koukám na to, kdo s tím lítal, kolik měl se střelů, ale dělám to spíš až zpětně. Pro mě je gro, aby se mi to letadlo líbilo. Byli, taky, jeden čas jsem dělal třeba letadla, jsem chtěl mít víc letadel nějakého SA, takže jsem si udělal pár S, jenom proto, že s tím lítali ty lidi, ale pro mě je prostě důležité, aby se mi to letadlo líbilo. A když se mi líbí letadlo z meziválečního období nebo moderní, tak si postavím moderní letadlo. Nevadí mi to. Co je při té stavbě nejtěžší? já mám vždycky ta stavba toho modelu je pro mě takový to nutný zlo. Postavit si model je pro mě nutný zlo. Já se vyžívám v tom barvení. Jo? protože jsou různé techniky, jak nanášení barev, mm. tak i právě malování těch, toho, toho, zašpinění, patiny tomu říkáme. Tak já se spíš vyžívám v tom barvení modelu. Ale musím projít tou fází, kdy to mám prostě v rámečku, musím to vycvakat, polepit, začistit, čistě slepit. Pak se dostanu k tomu, co mě nejvíc baví, barvení. Tomu se dát hroznou práci a přitom taková pitomost. Přesně, tak to je. Jak dlouho tady ty věci trvají, jak dlouho se to staví? Hmm, to záleží prostě na nějakém typu. Nebo jak, jak si ho chci vypracovat. Když chci mít hodně detailů, musím to rozřezat, nahradit tam detaily nějakýma sadama zlepšovacíma nebo své pomocí a tak se to může táhnout třeba pět let, to letadlo. Ale mezi tím si postavím hmm. letadílko, který se mi líbí a postavím ho za 20 hodin, 25 hodin. Kolik má třeba taková stavebnice, která trvá pět let dílků? No to je, Stavebnice má třeba nějakých 200-300 dílků, k tomu si přikoupíte nějaký detaily, sety a dostanete se třeba na tisícovku dílů. Ty jsi nejenom člověk, který ty letadla staví, ale ty se spodíle nebo podílíš se i na vymýšlení těch stavebnic, nebo na konstrukci těch stavebnic. Nevím, jak to nazvat, co to vlastně je za práce. Já jako vyloženě stavebnic plastikových se podílím na přípravě podkladů pro tvorbu nějakého digitálního modelu. Takže jezdíme po letištích s metrem, s foťákem, Proměřujem letadla nebo po muzeích proměřujeme letadla a připravujeme podklady pro člověka, který to nakreslí v 3D, a v 3D se to pak prodá, nebo dělá to přímo na objednávku pro nějakou firmu, která z toho udělá e, formy pro model. Já vím, že i u nás tady v Moskvě jsou firmy, které se zabývají výrobou modelů. Jak si třeba stojí v porovnání se světem a co konkrétně dělají? V Česko si bych řekl, že je modelářská velmoc a tady na severu u nás kort v obrnicích a mostě jsou dvě firmy, které patří ke světové špičce. V jedn... první řadě je to teda firma Eduard, která dělá plastikové stavebnice a je teď na vrcholu, bych řekl mezi stavebnicema ve světě. Mm -hmm. A stejně tak je tomu u firmy třeba Aires, která dělá doplňky jako kokpity, motory, která také patří tomu nejlepšímu, co je ve světě. A tady ten doplněk k čemu třeba slouží? Jenom kabinka nebo ten motor? Uh, ten model je většinou zavřený. Máte zavřený motor, kokpit, ty stavebnice moderní už jsou trošku vylepšený, ale když si ten člověk chce postavit letadlo, který má otevřený motor, tak si musí koupit ten motor nebo si ho postavit, nebo si ho udělat sám. Proto jsou doplňky, které jsou odlejvané z rezinu, to, co nejde vylisovat z plastu, jde z rezinu do gumy. A nahradí se motor, přístrojové panely nebo elektronika v, na bocích letadla. Dá se, takový, dá se otevřít, otevřít to letadlo. Mostě je ale hodně lidí, kteří se letectvím zabývají. tady třeba Rezava Virtule. Jo, Rezava, pan Pavlíček, to je taky modelář, krásně maluje figurky a má kladný vztah k letectví a historii, takže si vydává trička. Který jsou většinou v nějakým aktuálním. To, co vydávají český uh, výrobci modelů, tak uh, on tomu udělá tričko. A je to jenom spíš takové, takové uvolnění. Něco jako děláte vy pro, sami pro sebe, tak on dělá pro sebe uh, rezavou vrtuli. My Ponte Repos děláme, protože nás baví, a modeláři staví letadla, protože to taky baví. Jo. <laughs> uh, Pepo, ty nejenom stavíš, ale ty jsi i. V porodce při soutěžích je to tak? No, v porodce jsem při soutěžích jenom, který nejsou v, v mistrovství republiky nebo, nebo který nejsou bodovací. Na to jsou proškolení rozhodčí, kteří maj, mají školení od Svazu modelářského, jsou proškolení, boduje se soutěž. Já mě si občas vyberou, že udělám rozhodčího v soutěži líbí-nelíbí, což je taková, nechci říct, laická soutěž nebo taková. Uh... Co se všechno teda hodnotí? Protože uh, asi ty kritéria budou stejné ať seš certifikovaný rozhodčí nebo laický uh, rozhodčí. Jasně, musí se tam být čistota slepení. Musí se to umět či uh, slepit. Uh, musí, nesmí to být křivý to letadlo, říkáme tomu geometrie. Uh, musí být začištěný spoje, to je čistota lepení. A pak je právě uh, nějaká uh, povrchová úprava, kde je nějaké nastříkání uh, toho základního nátěru, pak je tam nějaká patina a nejdůležitější je teda schoda se vzorem. Ten modelář, který vlastně přinese model na soutěž, by měl k tomu mít dokumenty, doložit dokumentaci, že to letadlo ve skutečnosti tak vypadalo, takže dobrý. Fotky třeba. Ano, historické fotky. A, a třeba i příběh to... je důležitý toho letadla. Příběh asi, ne, to je jenom takový jako, uh, já nevím, třeba jsou modeláři, kteří žijou historií. Jo, v jednom letadle si zjistí strašně moc věcí a má to pro ně takovou větší hloubku. Mm -hmm. Já jsem modelář, který na tu historii nemám ani nějaký čas, takže se snažím spíš ten tu energii a ten čas věnovat do toho modelaření. protože na to, abych si dloubal v archívech a zjišťoval si všechno, na to nemám čas. E Kde jsi všude vystavoval a jak jsi si stál při těch soutěžích? Já vím, že si všude, jakoby minimálně po Evropě po světě, tvoje modely jsou. Jo, tak jeden čas jsem posílal modely třeba na nějaké soutěže, nebo jsem se účastnil i soutěží. Velká špičková soutěže v Maďarsku, v Mošeni, v Anglii, v Telfordu, ale mám kamarády, kteří jezdí po menších soutěžích po Evropě, takže třeba mám medaily i z Holandska, z malé soutěže, protože mi tam vzali model, mě zastoupili, vzali mi tam model je to hodně a víc mě těší vždycky než těch velkých soutěží, z těch malých. Já i sám po, po, republice se snažím jezdit ty regionální malé soutěže, kam vezmu plno modelů, jenom aby se tam podívali na ty lidi, ty lidi, na ty modely, který znají třeba z časopisů a spíš to tam jako vystavuju. Když vemu to letadílko, ono je strašně tíkerně, je tam hrozně malý hejblátek, takových čuplíků, jak se takový letadílko převáží? No, musí se na něj udělat pořádnou krabici box, já to tak nějak trošku šulím, jsou kolegové, kteří mají perfektní přepravní boxy a nemusí se o ně bát. Já to tak nějak dávám na hranici možností a taky se mi vrátí trošku poškozený. Ale přežilo letadlo, přežilo cestu do Ameriky a zpátky. Když se vrátí poškozený, jde třeba opravit? Nebo jde pojistit ta dílko? Když... Yeah. <laughs> tak pojistit jsem to neskoušel, asi by to šlo, Pojistí vám všechno. Ale neskoušel jsem to. Někdy jdou odpravit, někdy už prostě dojezdilo po soutěžích, tak ho dám do vitrínky. Zatím se mi nepoškodilo tak, že by ho vyhodil. Vždycky to jde nějak. Ty píšeš hodnocení stavebnic pro nejprestižnější modelářský časopis. A takže se k tobě dostávají stavebnice minimálně jako k prvnímu v České republice, možná i jako k prvnímu na světě. Jak to vypadá, když třeba k tobě ta stavebnice přijde? od světové firmy a to by přijde, že třeba není dobrá, tak ji můžeš potopit. Jo, no, tak ty stavebnice, záleží, záleží od jakého výrobce to je, tak se k tomu taky přistupuje. Jo? Když je to malosériový výrobce, který dělá stavebnice letadel, který by nikdo jiný neudělal, protože jsou okrajový typ, tak se na to musí přihlížet, tak, jakože je to nějaká short stavebnice, jako stavebnice, horší, horšího provedení. Pak jsou špičkové stavebnice, kde spíš než bys <coughs> říkal něco, že je špatně, tak se snažíš upravit nebo upozornit ty čtenáře na to, kde by mohli narazit na chybu. Já nechci pomlouvat ty stavebnice, jakoby je zaříznout, ale spíš si připravit ty modeláře, kteří si ji koupí, aby věděli, kde se může vyskytnout problém a aby věděli, jak ho odstranit. Takže odkud třeba se k tobě dostávají stavebnice? Z jakých zemí? Teď je to většinou strašně, strašně výkonej Výkonný výrobce je firma ICM, takže z Ukrajiny. Tam ty vydávají každý měsíc několik novinek, takže tam se mi dostávají docela včas. A Eduard je jasný, ten je v obrnicích, toho mám za, rokem, za rohem, takže ten, ten mám. Od něj mám čas stavebnice. Občas se přijede něco z Japonska, tam je což je špičková hmm. firma. Takže Já vím, že jsou některý fajnšmeksy, který chtějí, aby si postavil letadla. Přímo od tebe chtějí konkrétně postavit. Na čem třeba takhle děláš teď? Teď jsem dodělal uh, sérii uh, malej Zlínů Z-50 uh, pro firmu Zlín Aviation, nebo jak se to jmenuje, přesně nevím. A to je firma, která se zabývá opravou a rekonstrukcí zlínů českých letadel a chtěli ode mě postavit pár letadel, jak asi do vitrínky, někam do kanceláře. Tak jsem stavil teď naposledy tři zlíny. Ale to je takový, že to je pro mě nárazový. Mě to neživí, musí se mi líbit ta předloha a musím k tomu mít chuť. A je to tak, že ten člověk za toho přijde, řekne, chtěl bych tohle letadlo a ty řekneš, to se mi nelíbí, tak dělat nebudu, nebo prostě... No, někdy to, někdy to taky odmít plno věcí, no, protože vím, že třeba na to není dobrá stavebnice, že by, se tam, že, by to stál, že, by to stálo, že by to hodně moc času z toho. Třeba ty zlíny, to byly ze špatné stavebnice, stálo mě to hodně času hmm. a teď jsem rozhodnutý, že dlouhou dobu zase nic nevezmu, takhle, no, protože to mě vždycky zařízne. Pepo, co je to Diorama? Diorama? E je to nějaký výsek z děje nebo z, z prostoru, na kterým je bojová technika, letadlo, doplněný figurkama. Je to takový kus života, záběr, fotka. Fotka skutečného, skutečný situace. A že se snaží něco takového udělat. My tady máme zrovna jedno diorámu. Co tohle zač. Uh, tohle je leton Horten, uh, který v životě neletěl. Uh, v, v konstrukce v Německá zůstala rozpracovaný asi v takovéhle fázi, kde ho vidíte. Uh, je, to úsek, je to, kousek té dílny, kde ho stavěli a jak ho po válce Ameri američani našli. A to koukám, to bylo ze dřeva nebo z překlišky? To letadlo bylo dřevěný, my ho ale, ty ho máš ale plastový a musí to vypadat jasně. jako dřevo. Musí se na to udělat uh, dřevo. No. Tady se snaží, uh, tady ulehčí práci hodně uh, výrobci obtisků, právě těch doplňků. takže jsem na to kupoval obtisky, které se natáhnou, vypadá to jako dřevo, zbytek se dostříká, mělo to že, trubkovou konstrukci a nad potažený, potažený překliškou. Jak je třeba tohle letadlo velký, nebo jak jsou ty panáčci velký? Uh, ty panáčci jsou asi 57 mm. Takže takový mrňavý prcek. No, no. Co je třeba při kreslení nebo stavbě toho panáčka těžký, protože vidím, že má i obliče. Jak maluješ třeba obliče? Jsou, jsou na to barvy, vodou ředitelný, a, a, který využívám já. Jsou lidi, kteří využívají olejové barvy, ale já ty figurky, to je pro mě takový taky nutný zlo. Těm, tí diorám se to patří, musí to tam být. Bez, bez figurky je to bez života nejsem v tom dobrý, snažím se zlepšovat, ale říkám, je to zase nutný zlo k tomu, abych si udělal nějakou diorámku nebo nějaký oživený podstavec k letadlu. Takže ty ti třeba dávají nejvíc zabrat, nebo co ti dává nejvíc zabrat při stavbě letadla nebo dioráma? Jasně, figurky. <laughs> nebo takhle, i při té stavbě jsou věci, které člověk nerad dělá, ale musí tam být. Naznačení nitových řád, to je takový to je nudná práce. Každý auto je, každý, pardon, každý letadlo je snýtovaný. Má na povrchu plno nejtů. Nejnovější stavebnice už ty nejty tam mají, ale když si koupíš jako starší stavebnice, tak ty nejty tam musíš dodělat. A to tak jsou třeba stovky nejtů? To jsou tisíce nejtů a využívají se z tomu třeba kolečka z hodinek zubatý. Takže ty jedeš nejt po nejtku? Jako jo? No někde to dopícháš, ale většinou je to z hodinek kulatý kolečko, který nabrousíš z a jezdíš s tím je po něm takže potřeba Počátka. spousta mít takovýhle vychytávek. Vy... Jo, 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 jo. Nevím, kdo to vymyslel, já jsem na to nepřišel na ty, kol... na ty hodinový kolečka, byl to genius modelářský. Předávají si to modeláři takovýhle vychytávky? Jasně, od toho, od toho se snažíme vždycky něco ukázat i v tom modeláři, v tom časopise. E, od to jsou internetové diskuze fora, kde se chlubí modeláři, dávají tam postupy staveb e, do veřejnosti, kdy mu to kritizují, ukazují mu, radí mu. Hmm. Jo, takže já si myslím, že do zabřehne do modelářského světa, tak zjistí, že těch informací je docela dost na světě. Pepo, když se někdo rozhodne, třeba táta se synem, postavit letadlo, do, co bys jim doporučil? Strašně důležité je výběr stavebnice. Jo. Když koupíte špatnou stavebnici, které jsou v obchodech, jsou 40, 50 let staré stavebnice, a koupíte v obchodech, oni mají novou krabičku, ale ten, ten díl jsou špatný, tak ty lidi to odradí. Jo. Tak co teda by měli koupit, aby je to neodradilo? Jednoduchý, uh, mít nejdřív trošku přehled, v co běží, co je, co je novinkou. Tak to řekněme konkrétně, třeba značku, typ? Nebo jo, nějakou... značka, teď nový, nový modely od Eduarda jsou dobrý, jsou, jsou trošku, mají víc dílů, jsou trošku složitější, ale všechno sedí. Jo. Tam je, to taky nikdy nesklame, jo. Já, a japonská tam je, to taky nikdy nesklame, vždycky to bude sedět a člověk se v tom nezbá. A cenově se pohybujeme kde? tak? Uh, cenově, uh, já si myslím, že dneska ty ceny se drží u dobrý pro začátečníky začá, stavebnice se stanou za pětistovku se dá. Jo. A takový ty tvoje stavebnice, který si děláš kusový, tam jsme na jaký ceně? To je, já nevím, tam může být přes pět tisíc, deseti tisíc. Když někdo bude chtít vidět tvoje výtvory, kde se na ně může přijít podívat, kam? E, říkám, vozím to po soutěžích, snažím se, ale teď se připravuje výstava e, tady v muzeu, a v, ar, v archivu. No v Oblastním muzeu, oblastní muzeu. A pořádá to Mostecký letecký archiv výstavu plastikových. A myslím, že tam nejsou jenom plastikový, budou tam i papírový modelů. Budou tam lodě, auta, bojová technika, všech modelářů, kteří jsou tady v okolí Mostecka. Kdy ta výstava bude a co tam návštěvník uvidí? bude 5. a 6. září a budou tam, firma Eduard tam bude mít nějakou prezentaci novinek nebo prezentaci svých stavebnic. Já se tam budu snažit předvádět právě začínajícím modelářům nebo modelářům, kteří by chtěli být modeláři, nebo lidem, kteří by chtěli být modeláři, jak si mají vybrat stavebnici, jak se začíná první nářadí, který potřebují k tomu. pokusím se jim to teda, teda nějak trošku objasnit, abych je přitáhl. Tí Hlavně děti, protože my už tak nějak pomalu vymíráme. Nebo už stárneme, rostou nám břicha, máme větší, větší a větší dioptrie, a, takže by to chtělo pomladinu. Kaží se oči při stavbě modelu? Já jsem si myslel, že všichni mi říkali, že po 40 už to bude špatný. V po 40 to bylo dobrý, no, ale přišlo to o tři roky, čtyři roky později a teď už, teď už je to špatný. <laughs> tak se já držím palce, ať dlouho vydržíš. Ať no. je hodně nástupců a uvidíme se 5. a 6. září v, městském, v oblastním muzeu v Mostě. No. Děkuji ti za rozhovor. Taky. Mějte se. Naším hostem byl plastikový modelář Josef Choreň.